Primátorka Adriana Krnáčová a předseda Českého atletického svazu Libor Varhaník podepsali memorandum o spolupráci na přípravě a budování nové atletické haly. My snažíme se do sportu investovat i formou rozvoje infrastruktury, která tady bohužel chybí, zejména proto, protože ten zájem o atletiku v poslední době obrovský. V Praze je 35 atletických oddílů, ve kterých trénují tisíce dětí a zejména přes zimní měsíce mají oddíly problémy s místem pro trénink. Kluby tak musí zájemce o atletiku odmítat. Rodiče velmi často se setkávají s tím, že bohužel atletické oddíly už mají kapacitu naplněnou a nenabírají další děti. A ten důvod je primárně v tom, že od října do dubna v podstatě není kde ten sport provozovat. Věřím pevně tomu, že tento podpis nastartuje teď další procesy, které vyústí v to, aby v Praze takováto atletická hala vznikla. Podle vedení města by měla být hala v Krči, kde bude i ideální dopravní dostupnost díky připravované lince metra D. Je potřebné vytipovat vhodné místo, to se myslím, že už jako děje. Pak je potřebné udělat studii proveditelnosti a projekt a pak tu halu postavit. Takže ono to není až tak těžké a není to tak komplikované, zní to jednoduše, ale vzhledem k tomu, že máme velice komplikovaný povolovací proces na stavbu čehokoliv, tak neumím si představit, že by to bylo pod 8 let. Vedení Metropole ale nezapomíná ani na jiné sporty a rádo by začalo i s přípravou haly pro gymnastické disciplíny. Ta by měla dostat jméno po 7násobné olympijské vítězce Věře Čáslavské. Lukáš Kubat, Televize Praha.